Komediograf je člověk, který píše komedie. Náš komediograf, pan Luboš B., chodí po světě, poslouchá, kouká se, chodí do hospod, hraje kulečník a když ho něco zaujme, tak si to zapíše. Jako například tento příběh mladého muže. Dnes vám představíme pana Jiřího Ostrého. Muže, který se ve svém lidském těle necítí jako doma. Muže, který si u řeky nedaleko své chaty uvědomil, že je ondatra. Takže bylo to vlastně tam na tom plácku, jak u té vrby, tak já tam chodím na ryby pravidelně, protože tam nejlíp berou a jak jsem tak seděl, kouřil, tak jsem už tadyhle viděl, že tam něco je, že tam se to špouchlo pod vodou. A teď to šlo takhle s tím proudem a tady to vylezlo na druhém břehu, tak jsem na to koukal. A viděl jsem, že to byla ondatra teda, která se tak postavila na zadní. Tak zavětřila a hnedka zpátky do té vody a už to hnala dál, jako někde už jsem neviděl, ale já jsem v ten okamžik měl takový prostě úplně zvláštní, nepopsatelný pocit ve mně projel, že vlastně od té doby jsem vlastně pochopil, že jsem ondatra. Pro pana Ostrého to není jen nějaký bláznivý nápad. Naopak, svoji věc důkladně promyslel a podnikl i další kroky. Tak já jsem zažádal o operaci, abych byl přeoperovaný z člověka na ondatru, aby mě byla změněná identita. A jak si to představujete? Tak samozřejmě by asi byl nutný chirurgický zákrok, že by byly nutno zkrátit pacičky, přední i zadní. Naopak protáhnout trošku ten sánek, ten čumáček a potáhnout tělo kožíškem a pak je důležitá věc, která je strašně důležitá a to je pravidelné podávání ondatřích hormonů, který se musí podávat v pravidelných dávkách. A kdo by vás operoval? Tak samozřejmě musel být tým odborníků. Dneska už to je možný a začal by lékař, chirurg a dokončil by to zvěrolékař. Veterinář. Veterinář. A pak? Pak bych byl normálně vypuštěný do přírody. Já si to představuji tak, že bych chtěl být vypuštěný někde tady, protože vlastně tady to všechno začalo, tady jsem pochopil vlastně, kdo jsem a mám tady chatu, rodinu, tu původní, myslím, a jsem tady vlastně doma. Pan Ostrý už také narazil na náš problematický právní řád. No ona na to neexistuje legislativa, protože vlastně lidi u nás na to nejsou zvyklí. Já si, vzpomínám, že vy jste měl problémy poprvé, když jste navštívil svého závodního lékaře. Já když jsem byl u svého závodního lékaře poprvé a řekl jsem mu, že chci být přeoperovaný na ondatru, tak na mě koukal, kdyby spadl z Marsu. Si pamatuju, že to byla taková tragikomická situace, protože to byl tenkrát začátcí, když jsem bojoval o tu věc. Ale vlastně, když si člověk uvědomí, že to omezuje práva nejen lidský, ale i práva zvířat, práva ondater. Já mám tady petici, kterou jsem si napsal na pomoc lidem, kteří chtějí být ondatrou. Ten text je: souhlasím s tím, aby mohl být přeoperován na ondatru každý občan České republiky, který si tak přeje. Tam jméno, bydliště, rodné číslo, podpis a už těch podpisů mám teda 64, což je pro mě to je vlastně naděje, i když těch podpisů potřebuju ještě daleko víc. Je vlastně vidět, že někteří lidi dokážou pochopit druhého člověka a přírodu kolem sebe. Rozdíly mezi životem člověka a ondatry jsou veliké. Ondatry mají například daleko větší rodiny. Ondatří samička může mít až 10 mladých 2krát do roka. To se panu Ostrému líbí, protože má velice rád děti. Ty budoucí ondatří, stejně jako ty 2 lidské, které s ním žijí na nedaleké chatě. Tak pane Ostrý, já vám přeji, ať se vám to všechno podaří a doufám, že se někdy u vody uvidíme. No, děkuju vám. No jo, ale jak já vás vlastně poznám? Víte co, pane redaktore? Uděláme to tak, že když poznám já vás, tak
2krát vás oběhnu, zapanáčkuju, zmizím a vy budete vědět, že jsem to byl já. Dobře, tak nashledanou. Hodně štěstí. A já vám moc krát děkuji. Komediograf se mnohdy zabývá otázkou, co kdyby. Co kdyby, ku příkladu, na světě neexistoval vzduch? No, nemusí to být zrovna vzduch, bez kterého by se nám asi žilo špatně, ale připustme možnost, co kdyby na světě neexistovaly číslovky. Ano, katoda, mřížka, zem, spotřebič. Aha. Dobrý den. Dobrý den. Mám žízeň, že bych o ní mohl lopatu opřít. Muflon. Ahoj. Ahoj, hoj. Tak, co to bude? No, já myslím, že pivo, ne? Jo. Jaké máte? Radegast, stupeň, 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 stupeň. Nebo stupeň, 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 stupeň. No, já bych si dal teda stupeň, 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 stupeň. Aha. A ty? A já bych si dala stupeň, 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 ale malé. A vy? Totež. Stupeň, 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 stupeň. Ano. Tak to máme pivo, pivo, stupeň, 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 stupeň a stupeň, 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 malé. Ano. Franto, natoč mě tam pivo, pivo, stupeň, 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 stupeň a stupeň, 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 malý. Uf. To mě ale bolí noha. No, však jsme také ušli minimálně kilometr a půl chůze. Je, a viděli jste na cestě toho koníka? Viděli? No a jaké měli krásné hřivy. No. Ty vole, ona nemá vůbec žádné koza. Jsou ale blbec. Nevšimej si jich. Paní Vrchní, my vám zaplatíme, protože nám za minutu jede vlak do Berouna. Vteřina. Tak prosím. Tak to máme pivo, vepřová zelí s knedlíkem a vepřová zelí s knedlíkem. Pak je tady becher. Moment. My jsme neměli becher. Pozor. Becher. Já tady mám becher. Tak to bude. My jsme měli becher. Koruna. Paní vedoucí, prosím vás, můžete... Vteřina. Koruna. Paní Hospodská, kdyby jsme vypili becher, tak jsme ožrali jako doga. Pozor. Paní vedoucí, prosím vás. Vteřina, mám taky jenom ruka. My vás nám za minutu jede vlak do Berouna. Paní vedoucí, prosím vás, my jsme měli objednat na stupeň. A toto jsme vidět stupeň. Vteřina. Ano, ale vy tam máte
napsáno stupeň, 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 a toto je na variantě. A je to malé, To se staveš, a vy tam máte stupeň. Je to pomožení. Toto má, to dohodnete, jako, prosím vás. Tomáš! Co je? Jinou možností, jak udělat komedii, je použít komickou dvojici. Náš komediograf, pan Luboš B., takovou komickou dvojici vymyslel a hned ji uložil, aby vám vysvětlila principy fungování komické dvojice. Centruj se. 3, 4. Dobrý večer, milí diváci, dovolte, bych vás všechny přivítal v našem nekonečném seriálu komických dvojic Kamil a Michal. Vzhledem k tomu, že nás možná někteří přesně neznáte, dovolte takový kratičký úvod. Podívejte se, komické dvojice se sestávají z jakéhosi vnitřního rozporu, že to máte tak, jeden je dlouhej, krátkej, tlustej, tenkej, chytrej a blbej. Třeba ještě že Kamil má motýlek a já mám kravatu, rozdíl. Zatímco jste si mohli pozorní diváci všimnout, že mě autor stvořil a napsal takového vtipného, výřečného, sympatického, inteligentního, milého, já bych se nebal použít slovo moudrého. Já se domnívám, že ten protipól je naprosto jasný, naprosto zřejmý. Prosím mě, nestyď se tady před kamerou, se nestyď. No, že tady bychom si, jak si měli rozumět. Ještě taková druhá věc k těm komickým dvojicím. Milí diváci, je, podívejte se, komické dvojice je takový těžko od sebe oddělitelný modus, že těžko si asi představ... Co Kamile, koukej. Už má to dělat, vrať ten mikrofon zpátky. Do kamery se dívej, do diváků se dívej. No, pozdrav diváky. No. Ahoj. Modus. Těžko si asi představíme takovou samotnou grotesku s Hardym, že? Nebo šlauer, no to je jedno. Kdyby prostě to obrátil. Zpátky, pojď se tam rozhost vedle mě. Zatímco, tak vlastně popletl úplně. My vám teďka ukážeme, jak to vlastně funguje, jak to vlastně funguje v praxi. Já půjdu z pokojíčku do kuchyně a velmi pozorně sledujte kolegu, jak se bude chovat. Takže já jdu. Sledujte mě. Kamile, počkej. Vidíte? Jde za mnou. Kamile. Vidíte to? Obcházím stůl, takhle, pořád chodí za mnou, já jdu zpátky do pokoje. Hop, jsou tady. A pořád chodí za mnou, pořád ho mám vedle sebe, pořád tady vlastně je. A jsem zase tady. A je zase tady. Tak to byl takový kratičký úvod, my se půjdeme připravit, nebudeme prozrazovat, jak se scénka jmenuje. Jmenuje se Doutník. Možná máte pocit, že život s takovým debilem musí být nepředstavitelně složitý. Ale když má člověk tady, tak se dokáže vyrovnat i s tou nejsložitější situací. Postupem času jsem si totiž Michala ochočil. To znamená, že já teď nedělám vůbec nic a on dělá úplně všechno.
Michal už od rána vydrhnul koupelnu, vynesl koš, vypral záclony, nakoupil a vyžehlil. Je to i pro jeho dobro, protože zahálka by mu rozhodně neprospěla. Tak Michale, teď už toho nechej a udělej mě Hemenex. No co stojíš? A proč? Co proč? No proč jako já mám dělat všechno a ty nic třeba jako. No protože já jsem ten chytřejší, který přemýšlí, víš? A ty seš ten druhý, který pracuje. Já jsem mozek a ty seš út. Proto všechno musíš dělat ty. Chápeš? Nediskutuj a mazej mi udělat Hemenex. Protože Mazej. Není na světě nic krásnějšího, než si takhle odpoledne vychutnat doutníček. Já jsem se to bouchlo ten Hemenex. Jak to? Já jsem tam jako vyzkoušel jako Si prostě, jak může bouchnout? právě, že ono se to jako bouchlo a já... Co ono se Já to? jsem hned přišel a teďka jsem na něho koukal, jo. A najednou jsem musel... Jak může bouchnout Hemenex? Právě! Právě! Jak ono, ty to! Já jsem myslel, že to udělám. Nemyslím. Jdi do komůrky, pro smeták, pro hadr, pro kýbl a celý to běž uklidit. Mazej. Jenom, že voj to... Mazej. Debil. Kamile! Víš, tam jak jsem bral ten smeták, tak právě jsem udělal, jak ten kompot máme na zimu, na Vánoce, za Vánoce. Měl udělat. Já jsem právě udělal. Měl vzít smeták, ještě dávej pozor s tím smetákem, ještě tady rozflákáš lampu. Dej to sem, jak ono se to, co kompoty, kde jsou kompoty, vzadu v kůlně, kde je Právě. smeták? Hnedka po pravé straně, co jsi dělal vzadu, co? Smeták jsem bral a jak jsem ho bral, tak se to pošouplo a najednou bude. Jak ono se to pošouplo, ty jsi to pošoupl. Já jsem to pošoupl, jo. Smeták to Teďka půjdeš dozadu, vezmeš si tyhle, půjdeš dozadu, kde je kompost a hnůj a celé odpoledne budeš přihazovat kompost a hnůj. Mazej. Mazej. Nediskutuj a mazej. Mazej. Krávo. Debil. Já za tohle ale nemůžu, jo. Já jsem Za co? no skleníky, jak jsem šel, tak on se normálně praskl a teďka, jo. Skleník si takhle praskal. Normálně si praskl skleník? Normálně si sám od sebe praskl skleník? Já jsem taky koukal na to, jak blázen, jo. A šel, Co jsi dělal u skleníku? já jsem šel pro rajčata, Pro jaký rajčata? Ty jsi měl jít na kraj zahrady, tady je kompost a hnůj a ty jsi měl pracovat vidlema. Co jsi dělal s rajčatem ve skleníku? Já jsem měl chuť na to rajče. Ale ty máš mít chuť na rajče, když máš dělat s kompostem. Právě. Co to děláš? No právě, no, že se to rozbilo. Sem si sedni. Sedni si sem. No jo, jenže... Žádný no jo, sem si sedni a poslouchej. Tady budeš celé odpoledne sedět na tomhletom křesle, rozumíš? Nehneš se z místa, na nic nesáhneš, já tě budu kontrolovat, ano? Ano. Tak. Ještě.
obrátíš celý dům vzhůru nohama. Na nic nesáhneš, běda ti. Běda ti. Tak. Ježišmarja, ty jsi na té teflonové pánce. Ještě já to tady budu celý muset zametat s kýblem. Celá kuchyně špinavá, rozbitá. Ježiši, no toto já prostě... to je úplně celý, no to je úplně zničená. Zničená. Ježišimarja, no toto je jídlo beruňky, to já budu muset. Budu muset vysavač. Co jsem ti řekl? To jsem ti řekl, že na nic nesáhneš. No to jmenuje. Tak, sýrky dej sem, taky ti zabavím. Na nic nesáhnout, rozumíš? Tady budeš kouřit doutník, sedět. A na nic nebudu šát. Přesně tak. To je debilito. Můj pohlavní život je část mé osobnosti, stejně jak má duše nehoví si v průměrnosti. Můj pohlavní život složitá je kompozice, zádumčivý tichý, jak jedna hampeznice. Život pohlavní. Můj pohlavní život snad až příliš fajnový je. Jak v župánku krocánek na plotě čepíří se. Můj pohlavní život, šílená je fantazie. Mnohá sličná dívka nikdy víc si neužije. Život pohlavní. Můj pohlavní život je hbitý kolibříček. Je to těžká práce, jsem pilný komníček. Můj pohlavní život, to je žůžo dobrodružo. To mě teda věřte. Kevčověrko i ty růžo. Život. Pohlavní. Život. Pohlavní. Život. Pohlavní. Život. Pohlavní. Dalším druhem komedie je sitcom. Komediograf umístí zajímavou rodinku do jedné místnosti, zdůrazní určité lidské chybičky a už to může začít. Podívejme se tedy společně na jednu takovou rodinku, která je zajímavá tím, že to jsou ufoni. Z planetky RX 437. V té televizi dávají samé chujoviny. Tak se na ní nedívej. Já se můžu dívat na co chci, kurva. Nedloubej se v nose. Já se nedloubu.
co, Emile? Už se vrací naše teta? Ne. Vejde dcera, stydí se. Zase jsem otěhotněla. Ježíši Kriste, Ježíši Kriste. To je tenhle týden už po třetí. Proč nepoužíváš kondom? Už budu. Zajíček ve své jamce sedí sám, sedí sám, sedí sám. Co zajíčku, co je ti? Tenhle týden po třetí, tenhle týden po třetí, tenhle týden po třetí.